Koncept hvězdných bran je obvykle spojován s hollywoodskou fikcí ze slavného filmu z roku 1994, v němž hraje Kurt Russell. Americká armáda získala starodávné zařízení mimozemského původu, které je schopno vytvořit průchozí černou díru pro vesmírné průzkumníky. Projdeme-li hvězdnou branou, dojde k téměř okamžitému přesunu k odpovídajícímu zařízení na jiné planetě vzdálené tisíce světelných let. Je na této fikci něco pravdy? Odpověď řady samozvaných insiderů zní ano. Jednou z nejkontroverznějších osobností, která hovoří o skutečnosti hvězdných bran, je Arthur Newman, vědec, který tvrdí, že získal přísně tajné prověrky během své práce pro americké ministerstvo obrany a různé zpravodajské agentury v letech 2006 a 2007. Newman pod pseudonymem Henry Deacon sdělil online informátorovi v projektu Camelot, že existují nejméně 2 typy hvězdné brány, které jsou používány v černých projektech vlády USA. Jeden typ je ten, kde procházíte portálem a necháváte zařízení za sebou. Druhý typ je ten, kde si zařízení berete sebou. Ten druhý typ podle Newmana funguje tak, že myslíte na to, kam chcete jít a v okamžiku jste tam. Newman tvrdí, že minimálně jedna z vojenských hvězdných bran vede na Mars, který je podle něj obydlenou planetou, kde žije nejméně 670 000 lidí na základně na dně starověkého mořského dna. Tato základna údajně není daleko od místa známého jako planetka Utopie, kterou vyfotila kosmická sonda NASA Viking 2 v roce 1976. Newman také říká, že neschválně proslulá tvář na Marsu je ve skutečnosti pozůstatkem starověké civilizace. Oproti tomu NASA tvrdí, že jde o přírodní útvar. Doprava na rudou planetu probíhá 2 způsoby. Hvězdné brány jsou určeny pro osobní a malé předměty a kosmické lodě pro velký náklad. Tyto kosmické lodě jsou podle Newmana součástí americké tajné vesmírné flotily zvané Sluneční strážce. Na důkazy o lodích narazil známý britský počítačový hacker Gary McKinnon v roce 2002. McKinnon se stal středem zájmu médií po celém světě poté, co byl zatčen za to, že se naboural do počítačů Pentagonu a NASA. Jeho cílem bylo odhalit tajemství americké vlády týkající se UFO a tvrdí, že do určité míry se mu to podařilo. McKinnon pro Wired.com řekl, že viděl fotografii v přísně tajných dokumentech NASA, na které byl velký objekt na oběžné dráze Země. Byl to stříbřitý předmět ve tvaru doutníku s geodisky na obou stranách. Nebyly vidět žádné spoje ani nítování. Velikost objektu nebyla popsána a snímek byl pravděpodobně pořízen satelitem při pohledu zhora. Objekt nevypadal jako vyrobený člověkem a nepodobal se ničemu, co vytvořili lidé. McKinnon získal přístup k Excelovým tabulkám. Jedna z nich měla název Mimozemští funkcionáři. Obsahovala jména a hodnosti personálu letectva USA, které nejsou zaznamenány nikde jinde. Dále obsahovala data o přesunech z lodí na loď
ale jména těchto lodí nebyla v žádných jiných dokumentech zaznamenána. McKinnon věří, že to byly ve skutečnosti kosmické lodě a že na nich na pozemské oběžné dráze byli umístěni mimozemští funkcionáři. To by poskytlo alespoň určitou podporu tvrzení Artura Newmana. Newman také řekl projektu Camelot o Anunnaki, které popisuje ve svých knihách Zacharia Sitchin. Tvrdí, že jsou skuteční a jsou rozděleni do několika frakcí. Někteří jsou přátelští, jiní ne. Newman dokonce sdělil Camelotu, že tato druhá frakce získala chuť na lidské maso. Newman také několikrát naznačil Camelotu, že sám byl na Marsu. Zakladatelé Camelotu, Kerry Cassidy a Bill Ryan, se Newmana zeptali, zda byl na rudé planetě. Po dlouhé pauze se Newman nenápadně usmál a jednoduše řekl: hrál jsem hodně ping-pongu a hodně jsem se díval na televizi. Všechno, co zmínil o základně na Marsu, podle Cassidy a Ryana odpovídá tomu, že tam byl osobně. Newman později vyprávěl, že zkušenost s průchodem hvězdnou branou byla zároveň dezorientující a vzrušující. Umělá hvězdná brána má podle něj nevýrazný šedý povrch, zatímco přírodní hvězdné brány vypadají jinak a je těžké si jich všimnout. Jak se máme postavit k tvrzení Artura Newmana? Víme o něm málo. Nicméně říká, že pracoval v laboratořích Lawrence Livermore a lidé z projektu Camelot tvrdí, že si Newmana prověřili. Na první pohled vypadá Newmanovo svědectví jako sci-fi, ale možná jen proto, že Hollywood před lidmi skrývá pravdu. Co když filmy jako je Hvězdná brána ukazují spíše skutečnost než fantazii? Možná, že v hollywoodských příbězích najdeme o Marsu více pravdy než v oficiálních tvrzeních NASA. Mnoho lidí již prohlásilo, že Hollywood dlouhodobě pracuje na tom, aby si lidé postupně zvykli na realitu UFO a mimozemšťanů. Možná je Hollywood tímto způsobem využíván také pro sdělení pravdy o Marsu a technologiích hvězdné brány. Disney, který má dlouhodobé a dobře zdokumentované vztahy s americkou vládou a ministerstvem obrany, uvedl v roce 2000 film Mise na Mars, který ukazuje první misi člověka na rudou planetu. Astronauti ve filmu zjišťují, že lidé jsou potomky staré rasy Marťanů, kteří vytvořili slavnou marťanskou tvář a pyramidy. Důležitým vodítkem je, že tvůrci filmu Mise na Mars obdrželi oficiální pomoc od NASA, což bylo zdokumentováno v knize Robbieho Grahama Silver Screen Saucers. V překladu Létající talíře na stříbrném plátně, fakta a fantazie v hollywoodských filmech o UFO. V roce 2005 byl uveden akční sci-fi film Doom, v překladu Záhuba, adaptace stejnojmenné počítačové hry z 90. let. Ve filmu objevují archeologové pracující v nevadské poušti portál do starobylého města Marsu. Nazývají to The Ark, oblouk, a snaží se pochopit, jak funguje a co se stalo s civilizací, která jej vytvořila. Takzvaný Ark ve filmu Doom je ve všech ohledech hvězdnou branou, pouze má jiný název. Je to stará technologie objevená archeology, která umožňuje okamžitý přesun na Mars. Na Marsu vědci nacházejí zkamenělé důkazy o civilizaci podobné té lidské. Portál Ark ve filmu Doom se stejně jako hvězdná brána ve stejnojmenném filmu nachází v přísně tajném podzemním vojenském zařízení. V tomto případě jde o jezero Papoose Lake v Nevadě. Přesné umístění tohoto
zařízení popsal insider Bob Lazar, který zmapoval oblast 51. Film Hvězdná brána samozřejmě také vygeneroval populární volné pokračování ve formě televizního seriálu Stargate SG-1. Je zarážející, že každý z těchto seriálů získal plnou podporu letectva Spojených států a amerického vesmírného velení se všemi tvůrčími vlivy, které z toho vyplývají. V původním filmu z roku 1994 se Hvězdná brána nachází v zařízení NORAD v Cheyenne Mountain, což je Cheyenská hora v Coloradu. Ale ve vládou podporovaných televizních seriálech je umístěna přímo v hoře Cheyenne, kde proběhlo natáčení se svolením letectva. Letectvo bylo natolik nadšené z pokračování filmu Hvězdná brána, že ve 4. díle SG-1 měl sám velitel vzdušných sil Mike Lee Ryan epizodní výstup. Jiný velitel vzdušných sil, generál John P. Jumper, si zahrál sebe samého v poslední části 7. dílu SG-1. Poprvé byl uveden v březnu 2004. Později v tomtéž roce 2004 byl Richard Dean Anderson pozván do Pentagonu, kde měl rozhovor s veliteli předtím, než mu byl udělen titul čestný brigádní generál, jako poděkování za jeho výkon v SG-1, kde se zasloužil o stále pozitivní stvárnění americké armády. Cenu herci udělil samotný generál Jumper. O 3 roky později, v roce 2007, se Jumper stal ředitelem PSYC, mezinárodní společnosti pro aplikovanou vědu, což je velký dodavatel pro ozbrojené složky, o němž se dlouho neoficiálně říká, že je jedním z klíčových hráčů pro analýzu mimozemských technologií. Je možné, že americká armáda a NASA za pomocí svých úzkých vazeb na Hollywood postupně připravují lidi na odhalení šokující pravdy o hvězdných branách a Marsu? Prezident Donald Trump nedávno ohlásil plán vyslat misi s lidskou posádkou na Mars do roku 2033. Mnozí věří, že to je nemožné, ale Trump je odhodlán plán provést. Mnoho misí na Mars v minulosti selhalo. Satelity záhadně přestaly fungovat nebo zmizely, když se dostali do blízkosti Marsu. Novináři popisovali tyto bezúčtné pokusy jako marťanskou kletbu a někteří ufologové spekulují, že vysoká neúspěšnost misí na Mars není náhodná. Planeta je prý již obydlená a její obyvatelé si nepřejí, aby je pozemšťané zkoumali. Je tedy otázkou, proč prezident usiluje o oficiální prozkoumání Marsu a co přesně mohla NASA objevit a odhalit, když její astronauti vstoupili na prašný povrch rudé planety. Tak, to je konec k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.